V minulých dílech jste viděli. To byly od Nika z práce. Jeho letadlo odletělo z Empedrada, ale do Buenos Aires nedorazilo. Určitě. Pomůžu ti to zvládnout. Jenom vrak? Nemůžu předstírat, že se to nestalo. Nikdo nepřežil. Nick by to nechtěl. Není to soutěž o to, kdo ho miloval víc. Snažím se to zvládnout po svém. Co kdybys to zkusil taky, ha? Měli jsme to táhnout spolu. Jo, já vím. Škoda, že tě tvůj táta nepoznal. Ale ty se o něm dozvíš. Budeme na sebe dohlížet. Protože jsme poslední Ryanové. Nikdo jiný už tu není. Jen my. Mám takový hlad, že mi i tohle přijde jako snídaně. Kdy už toho nechá? Je dobře, že se zaměstnala, ne? Ahoj. Ploty jsou v pořádku. Zajedu na kilárny, jestli se Alex už neozval. Dobře. Asi spí někde v autě. Nebo si vyrazil do města na tah. Nebylo by to poprvé. Zřejmě potřebuje být sám. Nic víc. Harry, ozval se ti už dneska Alex? Ne, ještě se neukázal v práci. Dave říkal, že se v noci nevrátil domů. No. Ty nemáš starost? Mám o pár rukou míň, ano. Aha. A co když se vyboural? Ale není tu první noc. Třeba je zraněný, Harry. Nebudu na to plýtvat energii. Ale zavolej, kdyby se ti ozval. Třeba bude někoho potřebovat. Vzpomínáš, jak jsme se tímhle museli prodírat? Pořád jsi na něco stěžoval. Byl jsi tak protivný. Ale já si taky, co? Bylo to těžký. Co, Niku? Co myslíš, tudy? Nebo tudy? Ne, ne, myslím, že spíš rovně. Už to není daleko. Já to najdu, bráko. Najdu to. V hlavních rolích v českém znění Ivanu Andrlovou, Helenu Brabcovou, Jitku Moučkovou, Jana Šťastného, Oto Rošeckého, Kateřinu Březinovou, Lukáše Hlavicu a další. V epizodě australského seriálu McCloudovy dcery. Tělo a duše. Nicho je mrtvej. Ne, on dýchá. Niku. Niku. Hele, pane, jste celý? Jste v pohodě? Chlape, vstávejte. Tak vstaňte. Niku. Niku! Kdo je to? Co to sakra děláte? Ruce vzhůru! Tak vylezte, já vás nekousnu. Zabloudil jste? Ne. Vypadáte tak. Co tu děláte? Něco hledám. A co? Do toho ti nic není. Můžu se napít. Hele, nevypijte nám to. Díky. A nechoďte za mnou.
Jasný. Asi to nemáš jednoduchý, oba dva v tak malém bytě. Nám to nevadí, že jo, bublina. To žiješ jenom z mateřský? Na složenky mám, zatím. Zvládneš práci a ještě se o něj starat? Není to snadné, ale nemám teď na vybranou. Ale máš, odstěhuj se sem. Budeš mít po starostech, bylo by to rozumné řešení. Vzhledem k tomu, že je prvorozený. Už vás nepustím z očí. Sandro, novinka. Víš, kdo se k nám stěhuje? Harry. Jistě, Harrison potřebuje svůj pokoj. Rob to zařídí. A je to vyřešené. Harry je úplně nemožný. Alex zmizel a jemu je to naprosto fuk. Znáš Harryho, jenom vrčí nebo na každého řve. Jo. Co je to? Dopis od Nika. Dobré ráno. Ahoj. Všechno v pořádku? Jenom nejsem nějak ve své kůži. Zázvorový čaj. Na ranní nevolnost je to hotový zázrak. Říká se to. Díky. Tak jo. Posílal to den předtím, než nasedl do letadla. Tadá! Kuřátka, Dave, překvapuješ mě. Ha. Vylíhli se ve školce, ale teď potřebují domov a protože vím, že Kate je skvělá organizátorka... Chceš, abych se o ně starala. Zvládneš to. V noci jim pouštěj zářivku a za pár dní je můžeš pustit ven. Tak jo, ale jen proto, že jsou roztomilí. Pojďte, holky. Jo, Jody. Už máš ty výsledky DNA? Ne, ještě týden. Chci znát pravdu, než o tom Tess všechno řeknu. No, radši až za týden. Pořád není v pohodě. Jo. Ahoj. Ahoj. Bez Martinová chtěla, abych ti to dal. Ty to pletla sama. To je od ní milé. Nepodíváš se? Prý se to hodí pro holku i pro kluka. Je to krásné. Chceš vědět, co to bude? Ještě jsem o tom nepřemýšlela. Bylo by to jako dívat se na dárky před Vánocema. Jo. No nic, musím do práce. Tak jo. Měj se, Tess. Ale kdyby něco... Já vím. Díky, Dave. A tohle nech radši zvlášť, dokud nepřibere. Aby ti ostatní všechno nesvědli, víš, prcku? To je moje stará lampa. Když si vzpomenu, kolik hodin jsem u ní strávila učením. Myslíš, že z nich vyrostou labutě? Chápeš to? Labutě. Jsou tak křehká, že jo? Představ si, co se jim všechno může stát. Lišky, nemoci, nehody. Ne, jsou houževnatý. Tomuhle budu říkat Napoleon. Malé žluté pískle. Je jako ty. Podrž ho na chvilku. Jo. Jsi dopis? V pohodě? Je mi fajn, je to jenom milostný dopis. Muselo to být úžasný, že se ti ozval, tedy těžký, ale úžasný. To jo, no nic, musím ještě uklidit výběh. Na tohle si pamatuju. Ale koryto je prázdný.
vzpomínáš, jak jsme lezli po skalách? Neříkal jsem vám, ať dáte pokoj! Musím to najít, Niku. Musím to prostě najít. Pokoj se musí uklidit a vymalovat, aby se tu ten prcek cítil jako doma. Alex chtěl, abych zahnal stádo. Alex tu teď není, takže budeš poslouchat moje rozkazy. Nejdřív se postarej o sely a potom o dobytek. Dobře. Nechci dělat problémy. Žádné problémy. Tohle je tvůj domov. Víš, je důležité, aby Harrison a to Tessino malé vyrůstali spolu. Ano? A nechci, aby se strápila. O všechno se postarám. O školné, o všechno. Školné? Tak daleko nemyslím. Ono to uteče, věř mi. Poslyšte, já to udělám. To je dobrý, už to bude. Teda, já si myslím, že to děláš blbě. Kdybych já byla těhotná, nechala bych za sebe pracovat ostatní. Nic mi není. Je to jediné období v životě, kdy pro tebe lidi mají chuť něco dělat. Tak jim to dovol. Radši to udělám sama. No tak Tess, dej mi to. Jody, je mi fajn, jasný? Ahoj, Tess. Přijela Sally, jen nevím, jestli máš chuť na návštěvy. Sally? Jo, jistě. Pořád to platí. Díky. Přerušila jsem něco? Jenom sesterskou chvilku. Sally! Ahoj. Ahoj. Ahoj, Harrisne. Promiň, že jsem tu bez pozvání. Jestli se to nehodí, tak... Ne, to je dobrý. Snad se nejdeš rozloučit. Vracíš se? Vlastně právě kvůli tomu jsem tady. Harry mi řekl, abych bydlela na Killarney. Abych tu žila. Napořád. Stačí mi jenom říct ano. No, jestli chceš moje svolení, tak myslím, že je skvělé, že bude Harrison žít tady. A tobě bychom tu nevadili. Tedy já, kdybych tu byla. Ne, jistě, že ne. Rodina je ze všeho nejdůležitější. A vy dva jste rodina. Rodina. A budu se snažit, abyste se tu tak cítili. A začnu dneska večeří, pokud už nemáš jiné plány. Zeptám se Harryho. Vlastně ne, to by bylo skvělé. Tak pojď. Děkuju. Pojď dovnitř. Měl byste dávat pozor, kam šlapete. Půjdete za mnou celý den. A řekněte nám, co hledáte? Prostě něco, jasný. Něco cennýho. Já to viděl, poklad. Kde? Nestarej se. Je na tajném místě, jasný. Problém je, že jsem zapomněl, kde to je. Kdo je Nick? Co? Nick, pořád o něm mluvíte. Můj bratr. Nejste moc zvědaví. Jsme taky bratři. No, pokrevní. Podívejme. Máte vodu? V táboře je další. Co říkáte? Dobrý, ne? Postavili jsme ji sami. Už je to pěkně dlouho. Dobře, ale teď je naše. Hele, dovnitř nemůžete! Děláte. Takhle to nepůjde. Pojď sem, potřebuju tvoje nohy. Tady jsme to zakopali, když jsme byli malí. Naměř 5 stop. 2, 3, 4, 5. To je ono. Tady to je.
Kdo to vzal? A co? No tak nelžete. My jsme nic nevzali. Ukradli jste nám chatu a sebrali i naše věci. To ne, my ne. Kde to je? Ha? Kam jste to dali? Kam jste to sakra dali? Tohle se nemělo stát. Máte to? Mluvte. Jo, to dobrý, pán, dobrý. Proč jste to vlastně zakopával? Aby to nikdo nenašel. Proč asi? Bylo to Nika. Já mu to ukradl. Třeba si to vzal zpátky. Jo. Jo, Nik to možná vzal, aby mi to oplatil. A pak tu plechovku zakopal, aby vás naštval. Jo, jo. No tak se zeptejte, kam to dal. Dudek. Myslíš si, že něco vycítil jako, že Nik už není, co? To nevím. Snažím se být co nejvíc pozitivní. To já taky. Kvůli tomu malému. Není to jednostranné, Tess. To malé zase pomáhá tobě. Tess mi říkala o Harryho nabídce. Ano, je to velký sousto. Harry je sice mrzout, ale velkorysý. Harry si to může dovolit, ale co to bude stát tebe? Nic. U Harryho za všechno platíš. Být tebou, čtu si i pod čarou. Jo, chůvu, aby tu žila. Přesně. Pošlete mi životopis a doporučení. Díky. Kde je Sally? Ronda už má hotovou večeři. Není trochu brzy? Kvůli Harrisonovi. Budeme jíst společně. Dneska ne. Sally před chvílí volala, že zůstává v Drovers. Harry, jsem tvoje žena. Můžeš se mnou mluvit, to přece víš. No všem. Tak se mnou mluv. Vím, že tě Nika vrátit nemůžu. Ale můžeme si to trochu ulehčit. Nemyslíš? Jistě. Nemůžeš mi ho vrátit. Vyznat se v Bushi vám hodně pomůže. Jak myslíte? Jak se jmenujete? Já jsem James, on je Max. Sklapni. Vaši vědí, že jste tady? A vaši? Moc věcí jste si nevzali. A v noci bývá zima. Prostě jsme pospíchali. No a co? Vy jste si nevzal vůbec nic? Třeba jsem taky pospíchal. Já myslím, že je skvělý, že tu zůstaneš. Děti můžou vyrůstat spolu. Harrison by měl znát svou sestru, nebo... brášku, nebo co budeš mít. Jo, Nik by chtěl, aby děti vyrůstaly spolu. Když máš špičatý bříško, tak to bude kluk. A co má ještě špičatý? Mě to sice říkali, ale já i tak cítila, že to bude kluk. A ty už tušíš, co se ti narodí? Ne, vlastně vůbec ne. A co jméno, už máš tip? Jo, co vymyslel Nik? Nemůžeme změnit téma, všechno není jen o... Jsem unavená, promiňte. Sally, promiňte. Dá se někdo ještě?
Nechce se mi. Bolí mě to. Je všude. Kam se otočím? To ten dopis, viď, rozrušil tě. Nečetla jsem ho. Proč ne? Protože mám strach. Když si ho přečtu, skončím zase v ložnici úplně mimo, jenže tentokrát už bych z ní nemusela vylézt. To nikdy nevíš. Já nechci riskovat, že něco udělám tomu malému, co ve mně roste. Vším tím hrozným smutkem. Víš co, když se pak narodí se smutnou duši? Pojď sem. Tvoje malý bude zbožňovaný, hýčkaný a rozmazlovaný. Pro smutnou duši tady nebude místo. Snažím se na to nemyslet. Abych to malé chránila, ale nefunguje to. A je mi hrozně, že na něj zapomínám, protože to já nechci, opravdu. No, já vím jen to, že musíš jít prostě pořád dál. A tím se to spraví? Ne, ale udrží tě to na nohou a o to jde. Jak se má Napoleon? Jo, dobře, vlastně všichni. Snad tu nebudeš nocovat, co? No, myslela jsem pro jistotu, nechtěla bych tě zkoušet. Kej, jsou to jen kuřata. Myslíš, že to přeháním? No, řekněme, že k tomu máš sklony. Oh. Něco ti řeknu, když vyskáčou ven a chytíš si stopa do hospody, nebudu tě z toho vinit. Tak pojď. Dobrou. Rozmyslel jsem si to. Chci domů. Ne, musíme tu zůstat. Nemůžeš se vrátit, slíbil jsi to. Nech mě, nech mě. Já chci domů. Ale to nemůžeš. Já jsem si to nevymyslel. Nech ne. Mě, dej mi pokoj. Ne. Nech mě bej, nech mě. Hele, vy dva, nechte to. Hej, dost už. On si začal. Poslouchejte, dost, dost už. Tak dost. Já chci prostě domů, víte? Utekli jsme. Aha. A řeknete mi už konečně, o co jde? Zítra máme jít na internátní školu. Ale nepojedeš, když tu zůstaneme. Stejně musíme domů, dřív nebo později. Tak ticho. Kluci, v noci nikam nepůjdete, jasný? Vidíš? Je pozdě. Ráno si o tom promluvíme, jo? A teď zpět. Bratři přece mají zůstat spolu, nebo ne? Kéž by to bylo tak snadné. Jsem rád, že James jede pryč. Je to ubožák. Když přišel k nám do školy, nikdo ho neměl rád. Jenom já. Kamarádil jsem s ním, i když se mi všichni tenkrát ve třídě posmívali. A teď si myslí, že prostě odjede. Je to na nic.
Jo, tak to chodí. Myslíte, že bych mu to mohl rozmluvit? Ne. A to je na tom to nejhorší. Přece musí být něco, co se dá udělat. Když to zjistíš, dej mi vědět. Vstávejte, rychle, vzbuďte se. Vstávat, Max je pryč. Jo, a nešel domů? Já nevím, nechal tu všechny věci, no tak. A nevíš, kam šel? To nevím, ale nemůže být daleko, pojďte. Tak jo, dobře. Celou noc nespala, v ložnici se do rána svítilo. Ty te špehuješ? Ale nešpehuju, Kate, jen na ní dávám pozor. To ne, lampa, asi praskla žárovka. Jody, všechny jsou mrtví. Věděla jsem, že tu mám zůstat. Kate, ty za to nemůžeš. Ale můžu za to. A co budu dělat s dětma, když zabiju i kuřátka? No, počkej. Kate, tohle ještě žije. Napoleon, Napoleon. Vypadá, že dlouho nevydrží. Nesmíš umřít, no tak. Víš, máma zachránila mládě ledňáka, co vypadlo z hnízda. Jak? Tak jo, dej ho tam. Je to na nízkou teplotu, nechtěla bych ho upéct. No, s mámou to fungovalo. Jak dlouho ho tam necháme? No, to nevím. Občas se na něj podíváme, jo? Ne, zůstanu tu, poučila jsem se. No tak, Napoleone. Snaž se. Já tě zaskočím. Haló? Stevie? Volal Neil Thompson. Na kraj národního parku zahlídl Alexovo auto. A díky bohu. Jedem. A kruci. Alexi? No, pěkně tu zapadl. Ale kde je teď? No tak Stevie, park je obrovský. Musel jít tudy. Počkej, nemáme mapu ani kompas, nic. No tak. Maxi! Maxi! No tak, Maxi! To je na nic, nejspíše doma. Nesmíme to zdát. Nepřišel jsem kvůli vám, víš? Tak proč jste sem přišel? Abyste tady zůstal? Tak jo, běžte, starajte se. Já v tom kámoše nenechám. Maxi! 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 Viděl jsem ta kuřata. Praskla žárovka. Jo. To je smůla, co? Dá se to tak říct. Vlastně ne, není to smůla. Měla jsem u nich zůstat. Pak by se tohle nestalo. Prý přeháním hlavně klídek. Máš úplnou pravdu, Kate. Promiň, je to moje vina. Nevím, co to se mnou je. Po tom všem, co se stalo, tu brečím nad kuřaty. Je dobrý si občas poplakat. Snažila jsem se na té Nikově oslavě nebrečet. Chtěla jsem to v sobě držet, víš, být silná kvůli Tess a kvůli všem. Tak jako vždycky. Ale je mi z Tess hrozně smutno. A nemůžu uvěřit, že Nick už není. Já. Všichni jsme na tom stejně. Napoleon. Ty už ho pečeš? Ne, zachraňuju. Jenom on zůstal. A přežil to. Vždycky děláš víc, než musíš. Vždycky. A nenech si od nikoho namluvit, že je to špatný. Ano, zvlášť od veterináře. Maxi! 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 Já nevím, Jamesy. Už nevím, kde může být, co?
Asi bychom to měli vzdát. Jít domů a zapomenout. Co myslíš? A podívejme se. Nechte mě! Proč mi nedáte pokoj, vy blbci? Ty jsi blbec! Tak proč si dělal ten blbej test? Dělal to taky. Jo, já bych tak dostal stipendium. Jsem blbej, vzpomínáš? Pořád jsme pokrevní bratři. Na tom se nic nezmění. Až do smrti. Řekněte mu, že to tak je. Řekněte. Jednou se rozejdete, Maxi. Dřív nebo později. Jako všichni. A je jedno kvůli čemu. Ale i když budete zvlášť, máš pravdu. Pořád budete bratři. Je snadný na to zapomínat. Ale vždycky bude někdo s tebou. Vždycky. Tak bratři, navždycky? Navždycky. Alexi! Alexi! Stevie, je to k ničemu. Národní park má stovky hektarů, nemáme šanci ho najít. Alexi! Musíme se vrátit a zorganizovat pátrací akci. Alex tady někde možná leží zraněný. A ty mu nepomůžeš, když se taky ztratíš, no tak. Fajn, vrať se a přiveď pomoc, já budu hledat dál. Když Alexe nenajdu, sejdeme se u auta. Alexi! Jo, tady je to. Jo! Bezva. Bom! Jo. Jo, tak jdeme. Tak jo, kluci, za chvíli vás hodím domů. Ne, to je dobrý, půjdeme pěšky. A znáte cestu? Jo, jasně. Tak jo. To vy jste bloudil, že jo? Já? Nikdy. Mějte se. Čau, Maxi. Bum. Jamesy? Nick je mrtvej, že jo? Ano, je. Chtěl by, abyste to našel. Díky, kluci. Tak, ukáž, dej si ještě. Sally, domluvil jsem s Netem, že vezme auto a zajede pro tvoje věci. Kdy se ti to hodí? Na to jsem nepomyslela, všechno se stalo tak rychle. No, nemá cenu marnit čas. Teď Neta nebudu potřebovat, jestli ti to vyhovuje. Jo, Tess, jdeš akorát, abys viděla, jak prcek baští. Ten tvůj ho musí dohnat. Jasně. Tohle jsi u nás nechala, může se ti hodit. Jo, díky. Už jsem se po něm schánila. A jak ti to jde na farmě? Můžu ti poslat chlapy, kdybys potřebovala. Ne, zvládneme to, díky, Harry. Ale to se po porodu změní. Budeš vyřízená, často budeš spát. A tak myslím, že bude rozumný, když pro Harry sná toho prcka seženu chůvu. Chůvu? O tom jsem ještě nepřemýšlela. Tak o tom přemýšlej. Nemůžeš být máma a ještě řídit farmu. Sally si taky myslela, že přežije ve městě jako svobodná matka. Nepospícháš moc? Na tohle je ještě brzy. Počkej, až přijde dítě, dáš mi za pravdu. Co, Sally? Nechme toho. Tess má teď jiné starosti. Už jsem tu chůvu začal schánět, jen chci, abyste tu byli na pohovoru, abyste byli spokojené s tou, kterou vyberu. Promiňte, už musím jít. Ahoj. Harry, nepospíchej tak na Tess. A na mě taky ne. Jsou to naše děti, rozhodujeme o nich my. Ne ty. Tess!
vím, že je to těžký. Mrzí mě, že tě Harry tak naštval. Ale ty jsi mi tím hrozně moc pomohla. Vracím se do města. Nebyla bych tu šťastná, když by mi Harry dýchal za krka, pořád mi říkal, co mám dělat. A když bych tu nebyla šťastná já, nebyl by ani Harrison. To se Harrymu nebude líbit. Jeho vnuk mu zůstane. Nechci, aby Harrison zmizel z jeho života. Ani z tvého. Nick by si to taky nepřál. Strašně tě miloval, Tess. Kéž bych ho mohla přivést zpátky. Třeba jen na pár minut. Na pár minut. Děkuju. Vsadím se, že Napoleon bude mít dlouhý a šťastný život. Jo, třeba napadne Rusko. Měj se. Ahoj. Jak vidím, maminka si potřebovala trochu odpočinout, tak se usadila ve vaně, co? S Nickem jsme si to povídali. Vím, že bys dala cokoliv, aby tu zase byl. On je. Skoro. Napsal mi. Poslal to, než se... Neotevřela jsi to? Myslela jsem, že to nezvládnu. Že by mě to zabilo. Co blázníš? Je to od chlápka, co tě miloval. Zůstal by s tebou navěky. Tak čím by ti ten dopis mohl ublížit? Ničím. Jen jsem si to neuvědomila. Chceš držet za ruku? Nebo podpírat? Ne. Zvládnu to. Díky. Co si odjela a už mi chybíš. Ale vlastně až tak moc ne, protože jsi součástí mé duše, takže jsi pořád se mnou. A díky tomu jsem v bezpečí. Vím, že ať jsem kdekoliv, ať jsme spolu nebo každý zvlášť, stačí mi jenom podívat se do srdce a najdu tě tam. A tobě stačí podívat se do toho svého a najdeš tam mě. Ať jsi kdekoliv, jsem tam s tebou. A vždycky budu. S láskou, Nick. Díky. Tohle dej dovnitř. Děkuju ti. Sally odjela. Chtěla se s tebou rozloučit. Pár týdnů ve městě a přileze po kolenou. Aspoň teď budeme mít víc času pro sebe. Jenom my dva. Jako dřív. Víš, teď to tam pro ní bude ještě těžší. Pro boha živýho, Harry, otevři oči. Sally se nevrátí. Chce si žít vlastní život, ne tvůj, tak to nech být. Jako jsem nechal Nicka? Udělat dvakrát stejnou chybu? Nebudu mít klid, dokud se Harrison nevrátí.
Měl jsem potíže s autem. Ha, potíže s autem, jasné. Sakra, to bylo za co? Jak se opovažuješ, měla jsem o tebe strach. Jeden idiote. Taky tě rád vidím, Stevie. Podívej se, jak vypadáš. Chceš tu sedět, nebo dojdem pro moje auto? Dojdem pro auto. Co se ti stalo, Alexi? Na chvíli jsem se ztratil. Pro Hallmark české znění vyrobilo Studio Impala. Dark and cold.